Dobrý den! Dobrý den, vítejte v Blesotách! Dobrý den! Já jsem teďko vzadu potkal Náhlovskýho a říkal mi ale bezvadný for, že byli přišel doma syn a říká, paní, dejte mi tady 30 deka toho tošeného salámu. A ona říká, chcete to ten česnekovej nebo ten paprikovej? A on říká, to nevadí, já to mám doplavek. Skutečně srandu musí být i v kuchyni, ale abychom se jenom nespáli, tak jsem pozval bratry, nele, nejaké bratry. Jsou to bratři Křížkové a skupina Dojenc. Ne, lidi prý nejsou zas tak zlí, to si jim tak říká, já vím, jsi prostě jiná, tak zvláštní. Staň, co má se stát, zlý sen se může zdát. Mám tě rád, každé ráno víc lidí, za každý úsměv čím dál víc, štěstí je v nás, já vím, ty víš, tak se mi líbíš nejvíc, já mám tě rád, i slova kolem proletí, jsou snad jen frází století, kde spí, kdo je ukrývá, jak chybí, když se neříká. A posra. Líbili se nám jenc? Mě jo. Hrozně jsem se u toho pobavil. No, ale já si myslím, že se tady hodně zapomíná na tu mladou generaci, rozumíte? Protože s tou mladou generací nejenže je sranda, ale nesmíme na ní zapomínat. Tak jsme pozvali úplně mladíky, 4 mladíky, známý mladíky. Skupina Lunetik. Ale... Dneska nebude vařit podle žádného receptu, nebojte se. Vařte si, co vám chutná, ale nesmíte zapomenout, že i uvaření v kuchyni musí být, co? Dobrá nálada, protože bez dobrý nálady neuvaříte ani dobrý čaj. Kamarád třeba vařil roštěnky. Manželka mu říká, Karle, nemáme doma brambory, já pro ně skočím do zeleniny. Odešla, najednou zvonek, soused a říká, Karle, čověče, já jsem to koukal z okna, nebylo to hezky. Tvoje stará vylezla před barák, přijela Avie, bum. Brambory po celý silnici, ona na místě mrtvá. Co ty budeš dělat, čověče? On říká, nevím, asi kolínka.
Takže važte si, co vám chutná. Dost bylo legrace, já si myslím, že nejlepší čas. Abychom si tak nějak zašuměli ve smyslu. Takže šup smyslu a dal nekonečný. Zdraví vás, vibrační skupina Šum Svistu a její hlavní vibrátor Dan Nekonečný. Naladíme se na pozitivní vibrace a budeme všichni spolu nádherně vibrovat zlatíčka. Cítíte ten příliv zlaté energie, která vás, milákové, rozmaluje? A teď si dáme trochu pozitivního vibračního bohýnku. Sakra!